No, má to být nejmladší. Co to máme rád, přijde ten čas. Já teda nejsem. Mě poslat si tu zažádat. Což mě nabídnou. Oni si rozhodnou, že končí kovářadová. No a počkej, a když tam jde žádat, tam potřebuje jenom ty nežádáš, žádá tvůj doktor. No ne, ona říkala, že já musím si tam jít zažádat a oni pak pošlou papíry. Poslouchej, no dobře, ale v podstatě žádáš. Ten ti taky žádá jenom máli Já mám se Slávem Tomášem, tak říkám, jak mám peripety, on říká, no to prostě.